Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 15. V minulé části jsem vylíčil krvavou bitvu římských legií s galským kmenem Eburonů, ve které se projevila neschopnost jednoho ze dvou velících konzulů legií, což posléze vedlo ke smrti více než 6 tisíc legionářů. Padly i oba noví konzulové. Války v Gálii byly vůbec prořímany těžké protože jak galové, tak germáni, kteří se do Gálie snažili expandovat, bojovali velice tvrdě a statečně. Po bitvě u Atuatuky, o které již byla řeč, se vůdce Eburonu Amboj, Amboj, Ambiorix, Ambiorix pokusil vyvolat spoutulu proti římanům i na území Belgů. Sám uvědomí drtivého vítězství v poslední bitvě zaútočil na legie umístěné na území Nerviů. Těmto legiím vedl mladší bratr významného politika a řečníka Marka Tullia Cicera, ten se jmenoval Quintus Tullius Cicero. Ambiorix se pokusil o naprosto stejný trik jako u Atuatuka, ale zde úspěšný nebyl, takže byl nakonec poražen. I další známý veditel legií Titus Labienus, se musel neustále potýkat s napadáním dalšího z náčelníků keltského kmene Treverů, který se jmenoval Indutiamarus a byl velmi významným vůdcem. Ke vzpouře Treverů se přidali i další kmeny, například Senoni a další germánské kmeny z druhého břehu Rýna, a napadli a oblehli opevněný tábor Labienovi čtvrté římské legie. Titus Labienus byl legátem, byl však schopným velitelem a obléhání nejen vydržel, ale jeho vojsko podnikalo nebezpečné výpady z tábora. Při jednom z těchto výpadů byl keltský vůdce a germánů Indotiamarus zabit. Jeho spojenci, germánské kmeny, pak i hned utekli opět na své území Zarín, a Keltové se stáhli. A toto všechno sledoval Gaius Julius Caesar s nevolí. Proto odložil plánovanou cestu do Říma a vydal se do Ciceronova ležení a na jaře příštího roku podnikl trestnou výpravu, aby pomstil smrt dvou konzulů Sabiena a Kota. Území Ebronu zcela zničil kdo při této trestné výpravě z Eburonu nestihl utéci do hlubokých lesů, byl zavražděn. Vesnice byly vypálené, dobytek odveden a pole s úrorou byly dílem sklyzeny Římany, a to nezralé bylo vypáleno. Cezarovi se však nepodařilo chytit vůdce z Poury a ti nebyli dopadeni. Jeden z nich, Katio Volkus, byl již velice starý a na útěk nemohl ani pomyslet. Proto rituálně proklel Ambiorixe za podněcování ke vzpouře, která byla potlačena a přinesla kmenu tolik neštěstí. A pak, aby se nedostal do rukou Římanů, spáchal sebevraždu vypitím jedovaté šťávy z Tysu. Cezar, jakmile zničil Eburony, postavil během pouhých deseti dnů dřevěný most přes poměrně hodně široký rýn. Aby potrestal Germány za pomoc terverům a chytil vůdce Ambiorixe, ten však v Germánii zmizel naprosto bez stopy. V průběhu galských válek se však jako jeden z největších protivníků Cezara ukázal galský náčelník a vojevůdce Vercingetorix, velice známý. O něm a jeho odporu proti římským okupantům, jak by se dalo říct dnešním jazykem, bude v následující době ještě poměrně mnoho řeči. Nejdříve si ale povíme o bitvě u Avarika, která se konala během března a dubna roku 52 před naším letopočtem. Vercingetorix byl jedním z nejvýznamnějších vůdců galského kmene Arvernů. Narodil se pravděpodobně roku 82 před naším letopočtem a zemřel roku 46 před naším letopočtem v Římě. Avernové byli početným galským kmenem, žijícím v oblasti dnešního Lyonu a jejich jméno dalo název celé této oblasti – Overně. Vercingetorix byl synem slavného otce Celtiluse, který se kdysi pokusil sjednotit galské kmeny a chtěl se stát jejich králem. Jenomže to se kmenovým náčelníkům různých kmenů samozřejmě nelíbilo. A proto ho samotní Avernové zavraždili. To, co se nepodařilo jeho otci, a nakonec jej to stálo i život, se podařilo synovi, který opravdu spojil kalské kmeny k poslednímu velkému pokusu vybojovat si svobodu a nezávislost na Římu. Hlavním nepřítelem, a lze říci, že doslova osobním nepřítelem, Vercingetorixe byl právě Gaius Julius Caesar. Vzhledem k faktu, že si Caesar mezi lety 58 až 53 před naším letopočtem Podrobil většinu galských kmenů a drastické metody, které přitom uplatňovaly římské legie, vedly k častým vzpourám těch galských porobených kmenů. Když jsme si říkali, že vzpoura Eburonů vedla nakonec jejich porážce, a právě fakt, že byli osamoceni, vedl Vercingetorixe k poznání, že bez spojení všech kmenů a hlavně bez zmodernizování válečného umění, Galové nejsou schopni Římany porazit. Zatímco v roce 52 před naším letopočtem Cezar dobýval před Alpskou Gálií, Vercingetorix začal budovat svou velkou a zmodernizovanou armádu. Měl to ale těžké. Aby mohl svůj cíl uskutečnit, musel se nejpří, nejdříve vypořádat s opozicí ve vlastním kmenu a hlavně s kmenovou šlechtou. A to včetně svého strýce Gobanita, který měl též ambice stát se jediným vůdcem spojených galských kmenů. Vercingetorix k ovládnutí všech spojených galských kmenů udělal to, co dělali samotní Římané. A po nich to byla osvědčená taktika i středověkých vládců při zaručení loajality. Tato taktika spočívala v tom, že většina galské šlechty musela k Vladařově dvoru, tedy k, verci, k Vercingetorixovi, Poslat své syny jako rukojmí. Bývalo zvykem nejen ve Starověku, ale i ve Středověku, že v případě ztráty loyalty a vzpouře proti vladaři byli tito synové nejvyšší šlechty popraveni veřejně a většinou s dlouhavým a bolestným způsobem, aby takto vykonaná poprava odradila další spojence od vzpoury. Vercingetorix si zajistil velice tvrdou disciplínu a kázeň, a nejen ve své armádě. Ostatně tam to bylo asi nezbytné, ale i u všech svých spojeneckých kmenů. Vypracoval taktiku, nebo ji spíše obsal od Římanů, vybudovat silné a dobře opevněné obrané pevnosti s početnou a dobře vycvičenou posádkou, kde každý věděl, kde je při útoku na pevnost jeho místo a jaký je jeho úkol. Dalším převzatým prvkem byla taktika spálené země. Před pochodujícími římskými legiemi nechával vypálit všechny vesnice, odehnat nejen dobytek, ale dokonce i drůbež a města, vesnice, ale i pole s nezelou úrodou nebo i stou, kterou předtím galové nestačili sklidit, spálil do mrtě. A vesnice a města navíc nechával rozbourat. Tím velice zpomalil postup legí, které museli často na místě čekat na nutné zásoby potravin i píce pro koně. Abych poukázal na to, jakým skvělým vojevůdcem byl Vercingetorix, ještě dříve, než se budu zabývat bitvou u Avarika, podívám se na bitvu u Gergovie, která se tam taky udála. I tato bitva se konala v roce 52 před naším letopočtem. Veškeré informace o této bitvě, ale i o dalších galských bitvách, vycházejí z Cezarových zápisků o válce galské. A slouží mu ke cti, že popisoval i tuto bitvu u Gergovie, i když ji prohrál. Na druhé straně se nedochovaly žádné galské zdroje. Tudíž je nutné brát na zřetel, že informace jsou pouze z jedné strany, tedy z římské, a nemusí být objektivní. Ale jsme už v předehře bitvy. Gergovie, to je dnešní město La Roche Blanche, bylo sídlo Galů a ti i s vojevůcem už byli římany před tím vyhnáni. A to nechtěl Vercingetorix připustit. A tak zatímco Cezar schromažoval další vojsko na výpady proti Galům jinde, zaútočil právě na toto město. A tím dostal Cezara do velmi těžké situace. Město totiž drželi spojenci Říma, galský kmen Aedů. Cezar mohl buď ponechat své legie přes zimu v bezpečí, ale tím by zároveň ukázal slabost Říma ve věci ochrany svých spojenců, anebo vytáhnout proti Ver do otevřené bitvy, čímž ale riskoval, že jeho legiím dojdou zásoby potravin. Cezar se rozhodl jednat. Ponechal dvě legie a zásobovací konvoj v Ageninku a zbývající legie vedl ke Gergovii. Cestou ale legie obléhali a dobili Třigalská města, což ale zase naštvalo Vercingetorika, takže se vydal s vojskem naproti Cezarovi. Poprvé se vojska střetla v menší bitvě u Novioduna a Cezar zvítězil. Ale nastalo to, čeho se zarovával. V zimě přišel nedostatek potravin a poražený gálský vojevůdce začal uplatňovat taktiku spálené země a šel tak daleko, že všechna svá opida i se zásobami obilí a dalších potravin ničil a pálil. Vercingetorixovi se ale postavili biturigové, což byl další kelský kmen kteří si vynutili ponechat si pro svůj kmen zásoby potravin a také zachovat své hlavní sídlo avarikum. Tak a teď jsem pořadí by to fotočil, protože bitva u avarika se konala dříve než u Gergovie, ale už to tak nechám. Jen podotknu, že bitvu u avarika Cezar vyhrál, šlo o potraviny a legionáři to věděli. A teprve potom se legie, již dobře zásobené z opira potravinami, vydali ke Gergoví. Vercingetorik si ho plány vytušil a proto zničil všechny mosty, aby postup legí zpomalil. Ubránit Gergoví pro něj bylo tím nejpodstatnějším. Bylo to hlavní opidům Keltů, kteří se zde na současném francouzském území nazývali Gali. To známe. Gergovie byla velikým opidem, tyčícím se více než 350 metrů nad přilehlou plavninou na skále, a vedla k němu jenom jedna přístupová cesta. Ale ta byla velice úzká, takže se zde římské legie nemohly rozvinout. A kdo toto opidum držel, ovládal okolí. A Cezar věděl, že čím později dorazí, tím více vojáků tam Galové stáhnou. A proto spěchal. A pak připravil Cezar na verci, Vercingetorixe lest. Ten sice zbořil most na řece Elavie. Elave, Patrně, to je dnešní řeka Morge. Ale tam Cezar oddělil ze svého vojska třetinu vojáků a zbylé vojáky nechal pochodovat na jich ve spořádaných šesti oddílech. Chtěl tím vzbudit dojem, že se jedná o celou armádu. A Vercingoterex se tím nechal oklamat a Římany sledoval. Mezitím Cezar se s bílými legiemi moc opravil a překročil řeku, a pak se oddělená část Římanu velmi rychle vrátila. A armáda se opět spojila a vydala se směrem ke Gergovi. Za pět dnů tam říma nebyli. Jenomže legie byly unavené. A vysoká poloha Opida je nevýhodná a přímý útok by byl velmi riskantní. A proto se cezal rozhodl ke klasickému obléhání. Pak ale zjistil, že vedle Opida je malý vrch, ze kterého galové jakousi lanovkou Opidum zásobují vodou a potravinami. Proto v noci zautočil na tento vrch, Gali porazil a dvě legie ten vrch obsadili. Samozřejmě lanovka se zničila. Potom nechal od tohoto vrchu vykopat dva příkopy a navíc i bariéru. A tím byly galové naprosto odstřiženi od zásobování jak vodou, tak i potravinami. V průběhu obléhání Gergově byli vůdci Édů, spojenci Římanů, oklamáni vyslanci Vercingetorika, kteří je obalamotili dezinformací o cezarových jednotkách. Tvrdili jim, že jsou římané velice slabí a vyhrát nemohou. Bylo to proto, že se Cezar s vůdcem Aedu dohodl, že ten poskytne 10 tisíc mužů, kteří ochrání římské zásobovací linie a kolony. Je Jenomže Vercingotelix přesvědčil vůdce kmene Aedu Litava, aby se Aedové přidali k němu, a zároveň, aby na Římany zaútočili, čímž by přispěli k jejich porážce. Naštěstí se pro Římany se o tomto spiknutí Cezar včas dověděl. Vyčlenil čtyři legie, s nimiž zbouřené bývalé spojence obklíčil a porazil. Ale ani ajedové nebyli jedno. V čele kmenu byli i lidé, kteří nevěřili v naprostou pořádku Římanů a věřili, že se kmen zachrání jen tehdy, když bude spojencem Říma. A právě tyto lidi pomohl po vítězství dosadit César do čela aedů a tak se před Gergoví Cezar vrátil i s pomocí deseti tisíce jezdců galských aedů. Mezitím vyčleněné legie před pevností neustále čelili tvrdému tlagu vercingetorikových jednotek. Samotný frontální útok na galskou pevnost Ger G Gergoví se nesl v duchu neustálých zmatků. Ku podivu, dříve tak disciplované římské legie tady zcela propadly. Cezar musel během oblehání pevnosti dostat vercingoterika z vrcholu Opida, aby celé oblehání neskončilo fiaskem, a proto využil jednu legii k odlákání galské pozornosti. Zatímco ostatní legie se přesunuly na lepší pozice a poměrně lehce v boji obsadili tři galské tábory umístěné před pevností. Poté Cezar rozkázal, aby legie opustili výhodnou pozici na vrcholu a stáhli se. Chtěl tím vylákat Galik opuštění opida a zaútočení. Jenomže většina římských legionářů buď rozkaz vůbec neslyšela, nebo jej ignorovala a ve vidině vyvolané lehkosti, s níž obsadili tři gálské tábory, se na místo ústupu rozhodla zaútočit přímo na velmi dobře opevněné opidum. A přišel další rozhodující omyl. Právě v této chvíli před opidum dorazili prořímští a Aeduové, kteří také slyšeli, že se začal útok. Ale legie, římské legie, je pokládali za nepřátelské arverny a obě strany se do sebe pustily. Cezarovi dalo pak mnoho práce, aby ve svých řadách nastolil pořádek a toho stálo tak důležitý čas. Původně plánovaná lesce tudíž nezdařila a to právě kvůli této nedisciplinovanosti. Luk boje mezi spojenci varoval Vercingoterika a jeho jednotky, kteří s údivem spatřili vzájemně bojující spojence přímo pod hradbami Opida. A vzájemná potička trvající dost dlouho, nežli velitelé konečně dali vše do pořádku, byla Vercingoterexem využita bez zbytku. Otevřel brány opida a galští jezci se jako prudká bouře vyřítili do nepřátelské linie, prorazili ji a začali šířit mezi legiemi, ale i aedui zmatek. Za jezci vyběhla i galská pěchota. Pak jezci se sedli z koní a přidali se k ní a způsobili společně Římanům obrovské ztráty. Cezar to vše pozoroval a viděl, že je zle. Nechtěl zbytečně v prohrané bitvě ztrácet další vojáky, a tak dal zatroubit k ústupu. Vojsko pak opustilo spořádaně ležení a spolu s jednotkami spojenců uteklo na území zpřátelných Aedů. A Vercingoterix mohl slavit triumf. Stráty byly nesouměřitelné. Podle Cezarových zápisků v této bitvě ztratil 46 centurionů a 700 legionářů. Ovšem, moderní současné odhady hovoří o několika tisících mrtvých a přes šest tisíc zraněných Římanů a Aedů. Na straně Galů bylo jen několik stovek mrtvých a zraněných. Bylo to jednoznačné vítězství Galů. Tímto vítězstvím si galský vůdce Vercingotelix u galských menů významně napravil reputaci, o kterou přišel v předešlé bitvě u Avarika, kterou vyhrál César. A my se tedy na tu bitvu a variká, i když jsem otočil uh, v časové osy tyto bitvy, podíváme podrobněji. Na počátku spoury Galů proti Cezarovi se Vercingoterix snažil bránit Juliu Cezarovi k přístupu v potravinovým zdrojům. Ty jsou totiž v každé době a v každé válce nejdůležitější. Hladový voják špatně bojuje a je ochotný k revoltě. Toto platilo od počátku lidského válčení a platí to dodnes. Počátkem roku 52 před naším letopočtem Vercingotelix proto obléhal opidum Gorgobina, které bylo po porážce Helvéců, tak též jsem o tom hovořil v roce 58 před naším letopočtem, obýváno kmenem bojů. Ti byli keltským kmenem, který, jak je známo, osídlil ve čtvrtém století před naším letopočtem střední a severozápadní Čechy, které byly později římskými historiky nazývány zemí bojů, což se latinsky říkalo biohémaum, a tito bojové byli spojenci Římanů. Na pomoc keltskému opidu byl Cezar nucen vyslat své legie ze zimních táborů, aby zabránil pádu tohoto opida, které bylo významným centrem zásobovacích tras římských legií. Jakmile se Vercingoterix dozvěděl o pochodujících římských legií, od svého záměru oblehnout a vyhladovět opidum upustil. On by to taky nedokázal. V březnu téhož roku, tedy roku 52 před naším letopočtem, římské legie zaútočily na galské opidum Noviodunum, Vercingoterix se jim v tom snažil zabránit, ale neúspěl. A Cezar se přesunul s legiemi k významnému galskému sídlu Avariku. Dnes je to město Burg. Cezar moc dobře věděl, že Avarikum je největším a nejlépe opevnějím opidem galského kmete kmene Biturigů. A věřil, že pokud by obsadil toto opidum, Celý kmen Biturigů by se po ztrátě svého hlavního opěrného bodu Římanům vzdal. O tomto opěru se však jednalo i na kmenové radě galských kmenů, které se Římanům nepodali, a jimž předsedal, dalo by se říci, právě Vercingoterix. Ten prosazoval při postupném obsazování Galie Římany již zmiňovanou taktiku spálené země, a proto požadoval i dobrovolné zničení tohoto nejvýznamnějšího opida. Ale Biturigové Galskou radu přesvědčili, aby své velmi dobře opivněné sídlo ušetřili a věřili, že se římským legiím ubrání. A nakonec s tím musel souhlasit i Ver, Vercingetorix. A Vericum bylo velmi dobře chráněno. Bylo obklopeno řekou a mnoha neprostupnými bažinami bylo umístěno na skálním ostrohu a do opida vedla jen jedna úzká cesta, takže biturigové oprávněně věřili, že se Cezarovi ubrání. A pak se před opidem objevily legie. Cezar postavil svůj tábor právě za onou úzkou šíjí, která vedla až k tomu opidu, kde začal stavět obří oblehací mohylu a dřevěné oblehací věže. Bažiny také bránili římanům, aby od řeky k opidu vybudovali své obvyklé pří, příkopy valy a zevěné palisády, tedy to, co běžně používali při dobývání jiných opit Vercingetorix si postavil svůj tábor, protože nebyl uvnitř pevnosti, asi 15 kilometrů dále. A i ten jeho tábor byl chráněn bažinami, které bránili před napadením tábora legiemi. A věren své taktice se odtud soustředil na napadání římských zásobovacích konvojů. Legie tak začaly trpět nedostatkem, což bylo zvýrazněno tím, že spojenci Římanů a Eduové se začali s dodávkami potravin jaksi zdráhat. No, ono se totiž zrovna příliš ten rok neurodilo. A Cezara začal trápit nedostatek času. Po dokončení obléhacích věží začalo vlastní obléhání opida, které nakonec trvalo 27 dní. Bylo to i proto, že galové zaprvé byli skvělými bojovníky a uměli se proti oblehacím strojům velmi účinně bránit. Například, když Římané kopali tunely pod hradbami, aby se za ně dostali, galové rychleji vykopali vlastní tunely, které ústily do těch římských a v nich ve velmi úzkém prostoru napadaly římské kopající ženisty. Po 25 dnech usilovné a úmorné práce byla římská útočná mohyla, byla široká 330 metrů a vysoká celých 80 metrů a její výstava se pomalu blížila až k hradbám opida. A pak se stalo něco, s čím se ještě římané setkali. Na mohyle byly připraveny útočné oblehací dřevěné věže. Ale jedné noci, bylo to po půlnoci, se náhle s rachotem, který vzbudil celý římský tábor, tyto věže propadly i s částí mohyry. A navíc náhle přímo z té trliny vyšlehly veliké plameny. Zmatek v ležení, kde nikdo nic nechápal, se zvyšoval. V tom se otevřela brána opida a galové se vyřítili na Římany. Ke cti legionářům je nutné říci, že jakmile se objevila situace, na kterou byli zvyklí, neváhali. V okamžiku byli připraveni k boji a útočníky tvrdě odrazili. Pát věží a propad mohyly měli na triku galští ženisté, kteří prokopali tunel s dřevěnou výdřevou až těsně pod mohylu. Měli dokonale vypočítáno, kde stály dřevěné útočné oblehace věže a přesně pod nimi výdřevu, těsně pod nimi, nad celý tukem a zapálili. Plameny prohořely tenkou vrstičku zeminy, zapálili věže, ty schořeli a zřítili se. Po neúspěšném nočním útoku se následující den obyvatele Avarika, především se jednalo o muže, válečníky, se jim nepodařilo utéct si přes jimi, jim, známé přechody přes bažiny a přidat se k Vercingetorikovi. Všem se to nepodařilo, ale přece jenom někteří právě využili znalostí těch průchodů přes jinak neprůchodné bažiny a přidali se k tomu Vercingetorikovi, který, jak jsem říkal, měl asi 15 km od tamtud opevněné ležení. Samozřejmě se to dělo v utajení a potichu. Jenomže všechno prozradili galské ženy. Oni je tam totiž nechali, ty galské ženy, a většina těch vojáků utekla. Ty, když to ráno zjistili, tak tak hlasitě naříkali a kvíleli a prosili své muže, aby je neopouštěli že ten nářek, kvílení a pláč dolehl až do římského ležení. A legionáři i hned obsadili všechny východy z opida. Takže ti galové, kteří se mohutně chystali utéci a přidat se k Vercingetorexovi, aby napadli zezadu Římany, od plánu útěku bojovníků museli ustoupit. A Římané usoudili, že právě teď je ten správný čas na útok. Protože morálka bojovníků byla těmi ženami naříkajícími podlomena. Hned následujícího dne dosáhla opravená pyramida, nebo mohyla, chcete-li, vrcholu městských hradeb. Římská pěchota se vyhrnula přes tuto mohylu na hradbě a obsadila je. Galavé už neměli tolik lidí, aby bránili celý obvod hradeb a tak se dole v tom vnitřním obevnění připravili k obraně. Domnívali se, že až polezou legionáři dolů z hradeb, takže by je napadli. Jenomže legionáři je převezli, oni nelezli dolů. Pěchota se rozložila na hradbách kolem celého města. Galové se obávali, že je římská pěchota napadne ze všech míst a věděli, že nejsou schopni se ubránit. Tolik v Opidu prostě nebylo. A tak se obrana rozutekla a bojovníci se pokusili uniknout u Opida jedinou branou na úzké šíji. Ale tam už na ně čekali jiné legie a začali prchající galy masakrovat. Mnoha z nich se ale přesto podařilo proniknout za pěchotu na rovinu, kde hledali spásu v lesích a bažinách, protože to tam znali. Jenomže i tam na něj čekala římská kavérie a všechny pobyla. Avarikum bylo dobyto. A po dobití Avarika následoval příšerný masakr žen a dětí a všech, kdož se nacházeli uvnitř. Ve svých zápiscích, zápiscích krutost legii Cezar přičítal hněvu způsobeném masakrem Římanů na Cenábumu dnešního města Orleán, kde Galové kdysi povraždili všechny zajaté Římany, a také krutost připisoval dlouhodobému obléhání a obtížnému dobývání Opida. Nikde se však již nezměnil ve svých zápiscích jak se na tento šílený masakr díval on sám. Pro galského vůdce Vercingotelixe neměla tato porážka vůbec žádně, neměla velký význam. Sice nedokázal zabránit dobytí a masakru v opidu a bylo mu vyčítáno, že Říman jeho vojsko nenapadlo, ale rychle svou pověst očistil a následně, jak jsem o tom již hovořil, porazil Cezara u Gergovie. V září roku 52 před naším letopočtem, se pak stejní vojevůdci střetli v bitvě u dalšího velkého galského opida Alézie. To bylo hlavním střediskem galského kmene Mandubiů. Římané vedení Gájem Juliem Cezarem, kterému pomáhali velitelé Marcus Antonius, nám již známý Titus Labienus, ve spolupráci s Gájem Treboniem, se tu střety s konfederací galských kmenů, vedených vrchním velitelem Versingetorem, s veliteli Vergasilanem a Kominem. Tato bitva znamenala konec galské nezávislosti. A my se na nimi podíváme podrobněji. Ale ještě před líčením průběhu samotné bitvy, se musíme podívat na její předéru. Kelské kmeny, všeobecně nazývané na území dnešní Francie Gali, jak už jsem to několikrát opakoval, se v této době lišili různým stupněm společenského vývoje. Některé z těchto kmenů ještě žili v rodovém zřízení, které předcházelo a lze říci, že doslova znemožňovalo zřízení státu. V těle těchto kmenů stála letitá rodová šlechta, z níž pocházeli vůdci těchto kmenů. Sám Cezar je ve svých tito vůdce galské, ve svých zápisích je nazýval princípes, česky náčelníci. A ti velmi často oplývali velikým bohatstvím na úkor svých poddaných. Krátce řečeno, tito principes, jak mohli, okrádali své poddané a tyli z jejich otrocké práce. Nábožensky byly tyto kmeny řízeny druidy. Ti byli keltskými duchovními, oplývajícím, oplývajícími výsadním postavením. Jenom oni, tedy druidové, směli vstupovat na posvátná místa. Veškeré slavnosti řídili právě oni a měli hlavní slovo ještě předtím, tím, než se k němu směl dostat vůdce kmenu, anebo v některých případech i keltský král. Cezar byl vůči druidům ve svých zápiscích velmi kritický. A není se co divit. Vždyť to byli právě druidové, kteří dokázali tak sfanatizovat dav, mnohdy i za pomocí drog, že se pak byl bez ohledu na zranění nebo dokonce smrt. V současné době toho o druidech příliš nevíme, neboť oni sami zakazovali o sobě a jejich činnosti jakékoliv zápisy a jakékoliv ústní předávání. Vše se smělo vybraným osobnostem, určených jako příští druhové, předávat pouze ústně pod slibem e, mlčenlivosti. Neznáme ani jména nejvýznamnějších keltských druidů, jen s jedinou výjimkou. A tím byl druid Diviciacos z kmene Aedů, který byl diplomatem zároveň a působil i v římském senátu. Kam byl jako jeden z mála cizinců pozván. Jak, jako důkaz, jak byly i v Římě druidové vážení, svědčí fakt, že jako jediný diviciacos mohl přijít do senátu i se svým štítem a mečem, což bylo zakázáno i samotným senátorům. A byli to právě druidové, kteří kelty učili o posmrtném životě a stěhování duší. Což mělo veliký vliv na chrabrost a pohrdání smrtí v boji keltských bojovníků. Oni totiž věřili, že čím statečnější budou a čím více pobíjí nepřátel, i když by sami přitom potom padli, takže budou v příštím životě odměněni vším, na co si jen vzpomenou. Obyvatelstvo Gálie bylo zcela podřízené jak vůli druidů, a tak i své šlechty což Cezar přirovnával k životu a postavení otroků v římské říši. Keltové v podstatě byly otroky jak druidů, tak své šlechty. Velkou chybou všech galských, tedy keltských kmenů, byla jejich velká vzájemná nenávist a řevinivost, která vedla k válkám mezi jednotlivými kmeny, což bránilo v jejich naprostém sjednocení a samozřejmě pomáhalo Římanům v následném Podmanění Gálie. Na jaře roku 57, před naším letopočtem, vytáhl César proti Belgům. Tehdy na něho zautočil jeden z kmenů, byli to nerviové, kteří jej málem zničili. A Římany před katastrofou, ale naprostou katastrofou, zachránil Římany jen César svou pohotovostí. Následně je totálně porazil a území Belgů si zcela podrobil. Součástí byla i bitva u Atuatuky, o nich jsem již hovořil. V roce 55 let, 55 před naším letopočtem zmasakroval Cezar dva germánské kmeny, a to u Sypetu a Tenkteru u řeky Mázy a postavil dřevěný Cezarův most přes řeku Rýn, známý Cezarův mostově. On vlastně postavil mosty dva a nacházeli se mezi dnešním Bonem a Koblencí. Oba tyto mosty byly postaveny během několika dní. Po něm se přesunuly legie a vydrancovali Germánii poblíž Rýnu. Dále si Cezar netroufl a vrátil se zpět. A mosty po návratu dal Cezar spálit, aby je nemohli využívat Germáni. Po porážce Cezara u Gergově zachvátilo povstání proti Římu celou Gálii a Galové začali podnikat rychlé výpady proti římské armádě, kdekoliv se objevila. A Vercingoterix, hlavní vojevůce spojených galských menů, který, jak jsme ji říkali, několikrát prosadil taktiku spálené země a také útoky na zásobovací kolony římských lebíjí, a těch bylo v Galii opravdu hodně, takže se pomalu stávalo neudržitelné zásobování římských legií a bylo také zdlouhavé. Protože většinou ty spoléhali, legie spoléhaly, legie spoléhaly na, zdroje z dobitých území a Vercingoterix jim tohleto v podstatě zamezil. Pak se lstí dostali legie do výhody a začaly drancovat galská sídla, sídla která obývaly právě kvůli zásobám. A tak se který s velkým vojskem stáhl na vrchol pevnosti v Alézii s nadějí, že se mu podaří zopakovat úspěch v bitvě u Gergovie. Cezar táhl za ním a začal Alézii obléhat. Jenomže Cezar se schyb u Gergovie významně a výrazně poučil. Alézia byla impozantní pevnost. Podle současných archeologických nálezů bylo opidum situováno na poměrně vysokých výšinách poblíž řeky Bren. Cezar nechtěl riskovat okamžitý přímý útok na mohutně opevněné opidum a proto vybudoval kolem celé pevnosti Alézie opevnění v délce 15 kilometrů kolem dokola. Součástí tohoto opevnění bylo složitou sítí 23 pevností sedmi opevněných táborů a z věží vzdálených od sebe pouhých 25 metrů. Tato síť opevnění a podle současných archeologů se také jednalo o mohutné opevnění, mělo jeden jediný úkol – zcela odříznout gali od přísunu potravin. Západně od Alézie byly dokonce vyhloubeny dva veliké a hluboké příkopy. Byly 5 metrů široké, a byly vykopány jeden za druhým, tedy za sebou. Vnitřní příkov byl naplněn vodou. Svedl tam potoky, celá Cezarovi, ženisté. Zemina získána z výkopů byla použita na výstavbu valů, vysokých valů, na kterých byly postaveny dřevěné palisády, se zašpicatělými hroty. Špičaté kůly byly zapuštěny do země i před palisádou. Galové při pohledu na budování impozantního opevnění při obléhání si byli vědomi, že budou vyhladověni. A proto při výstavě tohoto opevnění Římany neustále napadali. Snažili se s opevnění Římanů za každou cenu uniknout, aby mohli zmobilizovat posily od kmenů ve větší vzdálenosti, které se o výstavě opevnění kolem pevnosti ale ani o tom, že její osud je spečetěn, tak ty kmeny neměly ani tušení. Cezar si dal velký pozor, aby všechny, kdo se chtěli dostat tajně z obležené pevnosti, pochytal a popravil. Neměl vůbec žádný zájem na tom, aby se o situaci před Alézií dozvěděly další galské kmeny. Galové věděli, že je zími konec. A tak se pokusili o průnik velkým množstvím bojovníkům, a téměř všichni padli. Ostatně věděli až příliš dobře, že se jedná prakticky o sebevražednou misi. Nicméně, i přes jejich obrovské ztráty se části galských vojáků podařilo opevněním proniknout a dokonce uniknout pro následování. Ono vždycky se stane, že někdo občas utekne, uteče a pronikne. Cezar na to reagoval tím, že vybudoval další Tentokrát vnější opevnění ve vzdálenosti 400 metrů od toho vnitřního opevnění. A toto opevnění kolem této opevnosti opyda mělo délku 21 kilometrů. A bylo to proto, aby se podobná akce už neměla šanci zdařit. A navíc Cezar nechal vybudovat v opevnění několik silnic, dlážděných silnic, kameny plochými, aby přesuný vojsk mezi jednotlivými úseky byly co nejjednod, nejjednodušší a nejrychlejší. A v pevnosti začaly docházet potraviny. Takže Vercingetorix vymyslel taktiku. Vyhnal z pevnosti všechny ženy bez výjimky, i s dětmi. Tvrdil jim, že pro ně nemá jídlo a že je lepší padnout do otroctví, nežli zemřít hlady, protože jídlo budou dostávat především vojáci. Ale na tuto fintu Cezar neskočil. On totiž, přes Vercingotelix přemýšlel s tím a měl tam své speciální vyzvěračky, abych tak řekl, které měly otevírat ty vstupní brany tak, protože by se tam jimi mohli ti garští vojáci dostat. Ale se na to neskočil. Klidně všechny ženy a děti nechal v prostoru mezi hradbami Alézie a římským opevněním a samozřejmě jim nedal ani potraviny, ani vodu a nechal je tak před zraky obránců umírat ženy a děti hlady a žízi. Vercingetorix to vydržel několik dní. Pak podlehl náškům těch, zaprvé těch naříkajících, umírajících žen a dětí, spoustu jich tam zemřelo, a především i naříkali ty, ti bojovníci, kteří tam měli vlastní ženy a děti a taky zase vzal zpátky do pevnosti. Takto oblehali římané pevnost Alézy po tři měsíce. Jen krátce před uplynutím třetího měsíce obléhání dorazila na pomoc přece jen galská armáda pod vedením vojevůce Komia. Nějak se to přece jenom dozvěděli ty ostatní galové, protože s několika lidem se podařilo prorazit a dostat se k jiným kmenům. Komius byl vládce galského kmene Atrebatů, kteří a ten kmen stál v počátku na straně Cezara. Ale v době, kdy hrozil pád i tímto galským kmenem uctívané pevnosti Alésia, se atrebatové přidali na stranu ostatních zbouřených galů. O oblehání neměl Komius dříve ani potuchy. Pak ale k němu dorazili poslové, uniknuvší při sebevraženém útoku a informovali ho. A Komius se okamžitě obrátil proti Římanu. Nechtěl pát Alésia. Velikost této armády se různí, ale zádově měla 100 000 galů. Na tom se schodili všichni starověcí historikové a ti současní se k ním přiklonili. Komius okamžitě zaútočil ze druhé strany a zároveň zautočila i posádka z pevnosti Alésia. Římské legie se tak dostaly pod obrovský tlak a dokonce hrozilo, že budou opět poraženy. Pak však Cezar povolal silnou germánskou jízdu a společně se jim s tou germánskou jízdou podařilo zahnat Gali na útěk a jednotky Vercingetorik se zpět pod ochranu mohutných pevnostních zdí. Jenom malá poznámka ti Germáni, to byli žoldáci, které Cezar musel tvrdě a moc platit. O dva dny později se Galové pokoušeli o další útok. A opět měli jen malý kousek k vítězství, ale až neskutečná odvaha a vytrvalost legionářská, legionářů, ale i germánské žoldácké kavalérie. donutila i tentokrát Galikustu. Neunavní Galové následující noci opět zautočili a to současně zvenčí i zevnitř. To znamená Vercingetorix z pevnosti Alésia, Komius ze zadu na římské legie. Svou bojovou činnost Galové koordinovali podle dlouhodobých smluvených ohňových signálů. Na několika místech se jim podařilo prorazit i přes velký odpor římské linie. Ale Cezar právě po těch vybudovaných silnicích obratně přesouval své jednotky a sám se svou gardou se vždycky vydal tam, kde to hořilo nejvíce. Cezarová přítomnost, ale i jeho neskonalá odvaha a vojenské umění i v samotném boji v bitvě přivedla římské legie do stavu jakéhosi šílenství a naprosté zuřivost. Bez ohledu na zranění nebo dokonce i na vlastní životy se legionáři vrhli na gali jako mohutný a nezastavitelný příval. Namísto očekávané obrany se rozeběhli k protiútoku, a v tom jim neskonale a statečně a hodně opět pomohla germánská jízda, jejichž příslušníky též postihl bojový amok, když ho už viděli u legionářů. A bitva. Všechny ty útoky se proměnily na jatka. A průběh bitvy se otočil. Navrh se dostali legie a germánská těžká jízda a společně doslova rozsekávali galské řady na kusy. Nádry. Galové dlouho vzdorovali, ale nakonec nevydrželi a začali utíkat. A Vercingetorix poznal, že je bitva prohraná a chtěl zachránit životy co nejvíce Galům. A proto se sám vydal vstříc Cezarovi a vzdal se mu. Se všemi svými veliteli totiž vyjel z pevnosti a vydal se přímo do Cezarova hlavního stanu. Tento nejvýznamnější galský náčelník a vojevůdce a vynikající vojevůdce. Byl dopraven do Říma. Po sedm let byl vězněn a potom byl na náměstí, na fóru Románu před ohromným davem přihlížejících římských občanů rituálně uškrcen. Ale to bylo až za sedm let. Jenomže i hned po této bitvě se gálské povstání zhroutilo. Během následujících dvou let byla Galie celá pod kontrolou Cezara a na několik dalších století se stala součástí římské říše a byla zcela romanizována. Galie pak posloužila Římanům jako základna pro výboje do Británie a Germánie. Cezar získal od poražených galských kmenů tolik bohatství, které dovezl do Říma, což vzbudilo závist jak Pompeja Magna, tak i římských senátorů. Zkrátka, peníze vždycky budí závist. A tato závist a Cezaru v rostoucí vliv vedlo k politickému napětí, které vyústilo v občanskou válku. A nakonec ji Cezar nepřežil, ale to je až si řekneme později. Po jeho smrti totiž vzniklo římské císařství a o to Cezar usiloval. A prvním římským císařem byl Octavianus, Cezarův prasinovec. Sám Cezar se nikdy v titulu vládce které, který byl pojmenován po něm, Cézar, nikdy nestal. A tato nejdůležitější bitva galských válek prakticky vedla nejen k smrti samotného Cézara, ale i nepřímo i k občanské války a ke vzniku římského císařství. Kdo by to byl po bitvě u pevnosti Alesia, řekl, že? Jenomže v povídání o bitvách galských válek jsem ještě neřekl zdaleka vše. Ještě se společně podíváme na další césarové bitve a poté na jeho britskou anabázi. Ještě se podívám na bitvu u Letécie a na bitvu u Magerobriga a pak již bude na řadě britská výprava. V této bitvě sice nevedl osobně Cezar, nejbrž jeho generál, legát, Titus Labienus, ale souvisela s galskými válkami a proto se o ní zmíním. Podívejme se na příčiny této bitvy. V roce 53 před naším letopočtem svolal Cezar schromážení představitelů galských kmenů do Šártra, kde bylo centrum druidských bohoslužeb. A to se samozřejmě druidům nelíbilo. Tvrdili, že by bylo posvátné místo znehodnoceno. No tak Cezar přeložil tuto schůzku do Lutécie, což bylo galské opevněné opidum. Ovládané Římany. V té době již Římané ovládali podstatnou část Gálie, a jen některé kmeny se stále bránili podrobení se Řím. Na toto setkání se nedostavili zástupci několika kmenů, což sám Cezar povazoval za jakousi formu vyhlášení války. Některé kmeny se podrobily rychle, jakmile se u nich objevily římské legie, jiné vzdorovaly, tak jako tomu bylo u Eburonů, a pak povstání Vercingotelixe, o kterém již byla řeč. A mimochodem, a to jsem zapomněl říci, v povídání o tomto galském vojevůdci jeho povstání proti Římanům začalo 23. ledna roku 52 před naším letopoštem tím, že v Senabu, to je dnešní Orleán, jak jsem říkal, byli po přepadení povražděni všichni římští občané, včetně žen a dětí, které vždy doprovázely legie, kam jenom byly poslány. Ale teď už zpět k tématu. Jedním ze zbouřených kmenů byly i Paríziové, kteří se spojili s dalšími kmeny, a to Aelurky a Sekvany. A právě Aelurkové poskyty do čela tohoto spojeného vojska svého vojevůce a vládce Kamulogena. A právě v době, kdy Cezar v čele svých legií oběhl opid, oblehl Opidum Avaricum, vyslal svého generála, a byl to jeden z nejsvobnějších generálů Cezara, jménem Titus Labenius, se čtyřmi legiemi, na tažení proti zbouřeným a povstalým galským kmenům. Tyto galské kmeny se stahovaly především do velmi dobře opevněného opida lutécia a posilovaného obranu. Všechno tohle organizoval camulogenus, i když už byl ve vysokém věku, na druhou stranu měl zase bohaté válečnické zkušenosti. Jakmile Labienus přitáhl a předtím v menších servátkách porazil zbouřené kmenové jednotky do blízkosti pevnosti. Bylo jasné i Galům, že se bude jednat právě o Lutécii. Kamulogenus chtěl využít k obraně okolní močály a řeku Bývru, která protékala na jihu od pevnosti, a především chtěl Římanům zkomplikovat jejich postup. Moc se mu to nedal, nepodařilo. Labienus nejprve dobil opevněné opidum Metlosedum, dnes je zde město Melun, poradil si i s překročením Velké Sény a byl Lutécie a dokonce před ležením samotného kamulogena jehož chránila právě nepropustná bažina. Labenius se snažil odvodnit močály prokopáním odvodňovacích příkopů, ale moc si nepomohl. Spodní vody tam bylo tolik, že prameny stačily bažinu stále naplňovat a činistý bez znalosti bezpečných průchodových stezek pro prakticky nedostupnou. Římané se několikrát pokusili dostat se do Galské oblasti, ale nikdy se jim to nepodařilo. A proto v noci opustili tvůj tábor a vrátili se do polhodlí dobitého opida Metloseda. O ale utíkali před zimským násilím tamnější obyvatelé a neměli jinou možnost, než se uchýlit na opidu mlutécí. A tam vyprávěli i vojevůci Kamulogenovi, co všechno římané poraženým galům provádějí. A Kamulogenu se rozhodl pro stejnou taktiku, jakou použil Vercingoterex a to taktiku spálené země. A Kamulogenus šel ještě dál. Nejenže nechal vypálit vsi pole, ale nechal vypálit a zničit i samotnou ohromnou pevnost Lutécia, protože věřil, že by ji neudržel. A věřil, že v bažinách, které zná, má mnohem větší naději. Nechal spálit i oba dřevěné mosty přes scénu a galové se stáhli zamočály na římskému táboru, aby legijím odřízli cestu pro zásobování, ale v případě bitvy i ústup. V té době již Labienovi poslové sdělili, že César prohrál bitvu a míří s legiemi k Narbone. A on se rozhodl, že přejde sénu a připojí se k němu, aniž by se vzbouřenými kmeny svedl bitvu. Ale vážení přátelé, jak to u té lutécie bylo dál, to si povíme opět až za týden a Domnívám se, že to bude zase velice zajímavé povídání. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního historicko-populárního cyklu dějiny válečnictví a největší bitvy historie vše. Čekách do 20. hodiny a já potom předám vysílání studiu Kalich. Ze studia Peta se s vámi loučím a. Upozorňuji, že zítra v 19 hodin budu mít velmi důležité sdělení pro naše posluchače.